Co to přesně je cesta Buddhy? Jak trpíme víc a víc a utrpení se zvětšuje? Začneme si uvědomovat, že to utrpení je zbytečné a že pramení z naší připoutanosti. Že pramení z toho, že věcem, událostem, situacím přikládáme příliš velký význam. Cesta Buddhy je v mnohem podobná cestě stoiků. Nemůžeme změnit věci, osud, fátum, ale můžeme změnit náš postoj, přístup k nim. A cesta Buddhy je teda o tom vidět, být poučen mnohými utrpeními, když jsme bažili, lpěli, žádostivost jsme měli, touhu, chtíč, chtivost, jak to dopadlo. Ona je opravdu mnohem lepší. Mnohem lepší je být víc v tom, co se děje přímo teď. To jediné je vlastně real. To jediné, jak říká Tyler Darden, že být real je vzácný, tak to jediný real je tady tohle. Teď, toto. To jde ty, jak řekl Aristoteles. Toto zde. To jediný je real. Toto zde. To jde ty, toto zde. To je real. Všechno ostatní jsou vzpomínky. Všechno ostatní jsou nějaký plány, jak to bude, očekávání. Vlastně kraviny. To jediný skutečně real je to zde. A byly krásný naše plány, byla si můj celý svět. Čas je vzal a nechal rány, starší jsme jen o pár let. Jo, to znamená ty představy, ty plány, to není ta realita. Přitom mnoho lidí by si myslelo, že vztahy osvíceného člověka, který není ale nikdo, jo, ale někoho, kdo je osvícenější, bdělejší, že ty vztahy jsou ploší a jeho život je ploší, že to má méně intenzit, jak vztah, tak život. Ne. To řekl dobře Jan Votava, že když člověk má fakt to plný mindfulness, tak prožívá mnohem bděleji všechno, co se děje teď, i bdělej tu přítomnost partnera, bdělej ten vztah, bdělej všechno a vidí jakoby víc tu podstatu všeho, co se děje. I toho partnera, i toho vztahu, i toho světa kolem té přítomnosti. A vidí, že to je moc fajn, přijímá to, ale zároveň na tom jako nelpí, protože ono fajn je věcí. Fajn je strašně věcí. Takže to přijímá plně a naplno všechno, co se právě odehrává a pouští to. Odevzdává to minulosti, aby přišlo to nové. Aby zase přišlo to další.